Ahoj všem, vítám vás u vašich televizí, počítačů, tabletů, mobilů, to je možná všechno. Jak vidíte, já jsem si sem vzal radši svoje vlastní diváky, abych se úplně necítil sám, ale moc vás tady vítám a doufám, že se mnou a s někým, kdo je ještě mnohem zácnější než já, strávíte příjemnou půl hodinu. Vidím, že se dívá Olomouc, zdravím do Olomouce, vím taky o Brně, víme o Těrlicku a zdravíme také Tomáše z Dolního Brníčka, protože mimochodem, milé děti, Tomáš se loni v Olomouci setkal s astronautem Andrejem Forstem a o tom bude dneska řeč. A vítáme Karlovy Vary a vidím taky Plzeňský kraj a Jihočeský kraj, tak jsem rád, že jsme v takové největší třídě v České republice. My máme na obrázku areál nebo budovy, které se dají nějak nazvat. Jak byste nazvali to, co vidíte na obrázku? Tak, správně, je to hvězdárna. Vy, co jste odpověděli, hvězdárna, máte pravdu. Ty půlkulaté střechy, těm se říká kopule, a skrývají uprostřed sebe nebo v sobě dalekohledy. Jak se jmenuje ten člověk, který pracuje na hvězdárně? Tak, přemýšlejte, který pozoruje dalekohledem. Tak, dobře, hvězdář, to je takové lidové, a správně odpovídáte astronom. On zkoumá vesmír. A hvězdáři zkoumají vesmír dalekohledem. Tenhle ten už je docela velký, ale my máme na hvězdárně Astronomického ústavu Akademie věd České republiky v Ondřejově největší u nás. Tak než to přepnu na další obrázek, jenom tak přemýšlejte, jak byste byli asi tak velcí, co myslíte. A když budete přemýšlet, jak byste byli velcí proti tomu dalekohledu, tak vám připomenu, že existuje webová stránka www.vědanadoma.cz a když se vám bude to dnešní téma líbit, protože za chvíli budeme mluvit o někom, koho fakt všichni dobře známe, tak můžete malovat, vyrábět, nafotit a poslat to. Protože na té stránce je kontakt, a my dokonce budeme všechny ty fotky a všechny vaše výtvory sbírat a dozvíte se, co se bude dít potom. Tak, už máte tušení? Budete větší než ten dalekohled? Jdeme na to. Tak, tohle jste vy. Takhle malí byste byli, protože ten dalekohled je největší v České republice. Má průměr 2 metry, čili je vyšší než i dospělý člověk, délku 10 metrů, ohniskovou vzdálenost 64 metrů a má protizávaží, který má 27 tisíc kilo. Když si vezmete malou segru nebo malýho bráchu do náruče, tak má 27 kilo, ale tohle má 27 tisíc kilo. No a protože hvězdáři, astronomové pozorují vesmír z jejich planety, tak mimochodem, jak se jmenuje, jasně, někdo říká Země, někdo říká Země koule, protože naše Země je opravdu koule. A když už jsme u toho, tak možná dáte dohromady, co tady vidíme, tak pozor, nepřekřikovat se. Tak, to hnědé, kontinenty, přesně tak, čili pevná půda. Co je to modré? Někdo říká obloha, ale my se díváme skrz naši atmosféru na oceány a moře. Správně, většina povrchu Země jsou oceány a moře, čili voda. A to bílé, může to být sníh? Mohl by sem tam je sníh vidět na vysokých horách, třeba z oběžné dráhy Země, tam, kde byl ten náš host, ke kterému se za chvíli dostaneme, ale tohle jsou mraky, správně řečeno oblaka. To znamená, že tady pod těmi oblaky je zataženo, tam na lidi nesvítí sluníčko. No a my se z té Země díváme do vesmíru. Díváme se na hvězdy, nebo třeba na vycházející měsíc, na mléčnou dráhu. Díváme se na planety a díváme se na ně a zkoumáme je na dálku, protože jinak to nejde. My se těmi dalekohledy díváme na dálku. Ale kdybychom se k planetám, ke hvězdám chtěli vydat, co bychom potřebovali? Tak, zvládne to vaše auto? Nezvládne, tak autobus. Ne, vlak, letadlo, taky ne, raketa, jste si tím jistý? Tak jdeme na to, ano, jedině raketa nás může vynést do vesmíru. Proč nestačí letadlo, nebo auto, nebo autobus? Protože
má malou sílu. My potřebujeme obrovské motory. A my si to můžeme zkusit konec konců sami na sobě. Teď si vstaňte, udělejte si před sebou místo. Já půjdu sem. A zkusíme, jestli máme sílu doletět. Kdo doletí k nějaký hvězdě? Tak jdeme na to. Už máte místo? Odpočítáme 3, 2, 1 a vyskočíme. A kdo vyskočí do vesmíru, tak třeba vyhrá. Tak, jdeme na to. 3, 2, 1, teď! Tak, a už dopadli všichni? Už dopadli všichni? Zůstal někdo ve vzduchu? Letí ještě pořád někdo? Hlásí se k tomu někdo? Nikdo. Spadli jsme zpátky na zem. A proč? Přesně tak. Naše zemská přitažlivost, naše zeměkoule nás přitáhla zpátky. My nemáme dost síly na to, aby jsme vyskočili ke hvězdám a překonali naši zemskou gravitaci. Takže proto potřebujeme raketu, potřebujeme její silné motory. Kdybyste nasedli do rakety, tak byste letěli. Mohli letět do vesmíru, ale hvězdy jsou hrozně daleko. My máme vlastně to naše nejbližší okolí, tak to jsou planety. To je naše planetární soustava. Jak se jmenuje? Správně, jmenuje se podle jediné hvězdy, kterou v naší sluneční soustavě máme. Takže, a to já myslím, že dáte dohromady, když si to odpočítáme, tak půjdeme od té nejbližší planety až k té poslední. Takže jdeme jmenovat 3, 2, 1, teď. Merkur, Venuše, Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran a Neptun. Ty planety jsou rozdělené na dvě skupiny kamarádů. Jsou to planety, které jsou nejblíž ke Slunci, Merkur, Venuše, Země a Mars, které jsou Zemi podobné velikostí, ale i tím, že jsou z kamenu. Mohli byste po nich chodit, pravda? Tady by vám schořely podrážky, protože tam jsou teploty třeba 500 nad nulou. Ale na Zemi je příjemně a také tady může být tím pádem život. Kdežto Jupiter, Saturn, Uran a Neptun jsou obří planety. Jupiter je 11x větší než naše Země. A jsou to chladné planety. Na Jupiteru je 150 pod nulou. A zase zkuste přemýšlet, když máme ty rakety, posíláme je do vesmíru, kam se dostal člověk? Kam, jestli z té Země odletěl třeba ke Slunci, nebo k Saturnu, nebo k Neptunu? Tak co myslíte? Tak jdeme na to? Tak, dostal se jenom blizoučko k Zemi na Měsíc, na naše nejbližší kosmické těleso. Lepší je to už s automaty, automatickými sondami, protože podívejte, první sondy už opouštějí sluneční soustavu, dokonce některé opustili, takže Pioneer 10, Pioneer 11, Voyager 1, Voyager 2 a taky New Horizons už se chýlí ke konci sluneční soustavy. Takže sondy mohou letět dál, ale člověk, aby dokázal přežít ve vesmíru, tak se zatím dostal jenom na Měsíc. Když jsme říkali, že tomu člověku, který zkoumá vesmír, se říká astronom nebo hvězdář, tak jak se říká tomu člověku, který letí do vesmíru? Jak? Kosmonaut? Dobře. A vy říkáte astronaut? Taky dobře. Protože je to jedno a to samé. Kosmonaut je ten, který letí z Ruska, dřív ze Sovětského svazu. A ten, který letí ze Spojených států amerických, čili americkým, nebo také z Evropy, protože podívejte, nejenom NASA existuje, ale tady je napsáno ESA, European Space Agency, to znamená Evropská kosmická agentura, tak pokud ten astronaut startuje z Evropy nebo z USA, tak se mu říká astronaut. A no já vím, tam někdo chytrej říká, že to je taky taikonaut. Dobře, když bude startovat z Číny, bude to taikonaut. Ale jestli budeme říkat kosmonaut nebo astronaut, je celkem jedno. A teď se podíváme, kdo byl vůbec první? Tak tohle je Jurij Gagarin. Obletěl jednou jedinkrát Zemi v kosmické lodi Vostok a startoval v roce 1961. Kdo byl už na světě? Jenom já?
No, tak možná vaši dědečkové babičky. Jdeme dál. A safra, co je tohle za ťápotu? No, mohli udělat někdo v blátě. Správně, mi to říká, že není na zemi. Přesně tak. Je to ťápota, která vznikla na povrchu našeho nejbližšího tělesa měsíce. A tady se podíváme, že v roce 1969, správně medvěd, to ví konec konců, přistáli na měsíci první lidé. Neil Armstrong byl prvním člověkem, který stanul na měsíci. A jedna zajímavost, když on udělal ty šlápoty na povrch měsíce, tak je to jako kdyby udělal šlápoty na povrch země. Když uděláte do bláta šlápotu, tak si ji tam uvidíte. Zůstane tam natrvalo? No, nezůstane. Máme tady kolem nás vzduch, atmosféru, fouká tady vítr, prší tady. Takže je tady to, čemu říkáme eroze. A vaše šlápota časem zmizí. Když byste ale doletěli na měsíc, tak na měsíci žádný vzduch není. Proto ten astronaut musí mít skafandr, ve kterém může dýchat. A tím pádem ale také nic ty šlápoty nemůže smít zahladit. Jediné, co by se mohlo stát, že by tam dopadl meteorit a vytvořil tam kráter místo té šlápoty. Takže měsíc je jediné těleso ve vesmíru, kromě naší zeměkoule, po kterém se procházeli lidi. No a pak tady máme najednou dalšího v roce 1978. A je to kosmonaut. Ale podívejte se, on má na sobě českou vlajku. Ona není česká, protože před Českou republikou bylo Československo. Ona je československá, ale my máme vlajku úplně stejnou. Jmenuje se Vladimír Remek. A kdo byl v roce 1978 na světě? No, pořád jsem jediný. Ještě jste se nenarodili. Vladimír Remek už pobýval o skoro 8 dní ve vesmíru a obletěl Zemi mnohokrát. No a pak jsme tady doma. V roce 2011, kdo byl na světě? No a teď už je vás přece jenom víc. Medvěd z toho trošku padnul, protože už na světě byl. Medvěd se narodil v roce 2010 a v roce 2011 zažil let astronauta Krtka. A pozor, my toho Krtka tady mezi sebou dneska dokonce máme. Ale nejdřív, než vám ho představím, vám dám úkol. Mám tady dva. A vy zkuste vybrat, kterýho byste poslali do vesmíru. Mám tady jednoho, který je takový baculatej, trošku těžší, má v sobě takové ty kuličky, co mají plyšáci. Takže kdo by vybral, ještě vydržte, budeme hlasovat potom tohodle. A pak tady mám o něco menšího, vybraného, aby byl maňásek, aby byl lehčí. A je to krtek, který ale nemá ty kuličky, má je vybrané. Tak, kterého byste vybrali? Dáme hlasovat. Kdo by vybral tohodle, kterého měl autor Krtka, pan Zdeněk Miller, vlastně nejradši? Tak, kdo se hlásí? Tak, pár vás je, koukám. A teď hlasujeme pro tohodle, kdo by vybral tohodle. A pozor, tradada, pravdu mají ti, kteří vybrali tohodle. Protože do raketoplánu, do rakety, musíte vzít vždycky to, co je nejmenší nebo nejlehčí. A to je právě tendence ten. Nemá ty kuličky, aby je nevdechli astronauti ve stavu bez tíže. Za chvíli budeme popisovat, co to je. Musí být lehký. A pozor, on má taky na sobě suchý zip. Kdybychom teď byli venku, tak si myslím, že většina z vás na sobě suchý zip bude mít, protože budete mít boty nebo nějakou bundu. Teď doma to asi tak časté není, ale suchý zip je strašně důležitá věc. A pak jsou tady strašně důležité pacičky, protože jsou podepsané, i když už je to hodně starý nápis, astronautem Andrewem Foistlem, který tam Krtka astronauta do vesmíru vzal. Takže toho si tady teď postavíme, anebo ještě než si ho postavíme, podíváme se, protože tohle je opravdu on. Vidíte, že skafandr pro něj neměli, že se vešel tak akorát do helmy, ale v každém případě toto je jediný tvor z České republiky, protože Vladimír Remek byl Čechoslovák, který letěl do vesmíru.
i když na závěr se dozvíme ještě jednoho, který ale s ním má hodně společného. Podíváme se, jak startoval. Krtek startoval v raketoplánu. My ho tady máme. Raketoplány už dneska nelítají, ale raketoplán vypadá opravdu jako letadlo. Může mít nákladní prostor. Raketoplán vysadil na oběžnou dráhu Hubbleův kosmický dalekohled, takže to je právě ta jeho mise. Ale raketoplán startoval jako raketa, to máme na obrázku, a přistával jako letadlo. Proto měl tvar letadla. Takže Krtek startoval raketoplán, který se jmenoval Endeavour, a takhle byl připraven ten, kdo umí číst, to tak přečte, Endeavour, čili Endeavour, raketoplán Endeavour byl takhle připravený ke startu. Krtek mohl sedět tady v té kabině, ale nehraje tady něco, co? Představte si, že jak tam oni mají ty židle. Podíváme se na to, podsuneme si to, takhle vypadal raketoplán před startem, tady měl pomocné rakety, tady měl motory, tady měl palivovou nádrž. A když se podíváme do raketoplánu, tak jsou tam vlastně křesla. Tady vlevo je velitel té kosmické mise, Mark Kelly. A my si trošku jako říkáme, a myslíme to ale hezky, že měl o 3 vlasy míň než náš Krtek. A sedí spolu s pilotem, sedí vlastně na normálních židlích. Ale když se vrátíme, tak ten raketoplán startoval takhle. A uděláme si pokus, nebo uděláme si ukázku. Já si půjčím medvěda. Medvědem můžu. Medvěd to prý vydrží. Dáme ho na startovací křeslo. Tak to si tady vybereme. Tak. Jenomže to křeslo je v raketoplánu. Tak co musíme udělat? Musíme udělat tohle. Tak, ale pozor, medvěd už je ve skafandru, trvá to už 3 hodiny, protože se všecko musí připravit na start a mezi tím se mu chce na záchod. Myslíte, že může na záchod? Teď právě, že by řekl, mě se chce čůrat, zastavte všechen start, vypuste všechno palivo. To nejde. Takže astronauti mají pro jistotu plínky, jako miminka. No ale všecko je v pořádku, startujeme. Zapnou se motory a takhle se to třese. Třese se to 126 sekund, 2 minuty. A to musíte na stranu vydržet. Takže v tomhle tom posedu, vlastně polehu, ten astronaut startuje, až po těch 2 minutách se dostane na oběžnou dráhu a najednou má pocit, že se vznáší, ale nemá ten pocit. On se opravdu může vznášet, protože se dostal do stavu bez tíže. O tom si teď budeme povídat. Já nastavím medvěda, ať vidí na plátno a jdem se na to mrknout. Takže máme za sebou start raketoplánu Endeavour. Ajajaj. Slyšeli jste někdy, že se říká dejte hlavy dohromady? Myslím se jako přemýšlejte, ještě to vrátím, spolu s námi. Tak na Zemi to je jenom jako, ale ve vesmíru to jde. Ve stavu bez tíže se můžete pohybovat, jak chcete, protože necítíte to, že někam spadnete. Zkusí někdo teď třeba se otočit a sedět tak, že bude mít hlavu dolů. Kroutíte se, kroutíte a jde to pořád. Cítíte, jak se vám žene krev do hlavy? Na Zemi to nejde. Ale ve vesmíru to jde. Ve vesmíru, když se dostanete do stavu bez tíže, můžete plavat, můžete plavat v té kosmické lodi. Protože, ne že by tam nebyla zemská přitažlivost. Pamatujete, já tady zkusím třeba pustit klíče, co myslíte, že se s nima stane, dopadnu na zem, kterým směrem poletí? Dolů? Určitě. Nepoletí nahoru? 100%. A nešlo by to říct ještě nějak přesnějc? Tak přemýšlejte, 3, 2, 1, padali ke středu země. Země si je přitahovala. To tam existuje taky, ale protože ta kosmická loď oblétává Zemi obrovskou rychlostí, tak má taky odstředivou sílu. Takže gravitace tam není cítit, odstředivá síla tam není cítit. Je to jako, že byste jednu nahradili tou druhou, necítíte ani jednu.
Takže můžete opravdu v kosmické lodi létat. Takže když tady uvidíme astronauta Andrewa Feustla, který ho vzal Krtka do vesmíru, tak tady vidíme Krtka, jak se poletuje. Když se podíváme dál, Krtek se vznáší, tady se vznáší zase jinak a tady zase jinak. Čili ve stavu bez tíže můžete opravdu poletovat. A teď se zeptám, jedí kosmonauti, jedí astronauti, mají svačiny, mají obědy? To samozřejmě, protože Krtek byl ve vesmíru 14 dnů, takže by umřel hlady. Takže se krmí, tady vidíte krmení Krtka astronauta, nebo třeba tady už kousek ukousnul, když je to samozřejmě jako. Akorát se musí dávat pozor, abyste nedrobili, protože když tam všecko lítá, tak ty drobky vám uletějí. Nemůžete přijít se smetáčkem a za místo zpátky na podlahu, musíte přijít s vysavačem. Když se Krtek měl možnost podívat ven z toho raketoplánu, tak tohle je okno raketoplánu. Tady vidíte, že má svoji nálepku, my tady dokonce máme. To je tahleta, která byla takovým emblémem té mise. Tady vidíte Krtka v raketě, protože to si asi leckdo z vás takovou pohádku pamatuje. Takže tu měl nalopenou na skle raketoplánu. A to, co viděl, to už jsme viděli my, pamatujete, když jsme říkali země koule. Tady máme zaoblenou zemi. Tady máme oceán, tady máme oblaka, nebo mraky, ale důležitá věc je tohle. Vidíte takovou tu slaboučkou vrstvičku a to vždycky astronaut Andrew Feustel, když přijel do České republiky, tak říkal, to pro mě byl největší zážitek, protože když jsem viděl, jak slabá vrstvička je naše atmosféra, ten vzdušný obal, ten vzduch, který my dýcháme a ten vzduch, který nás chrání proti okolnímu vesmíru, tak se o tu atmosféru a o celou Zemi musíme nesmírně dobře starat. Takže viděl atmosféru. Tak tady už je Krtek na rameni a ve skafandru je správný astronaut Andrew Feustel. A já se jenom zeptám, k čemu slouží skafandr? No dobře, dobře holky, aby mu slušel. To taky. Ale k čemu slouží skafandr? Správně, abyste přežili ve vesmíru, protože ve vesmíru není vzduch, takže tam musíte mít kyslík. Ve vesmíru není teplo, je tam mráz, takže vás musí vlastně vyhřívat ten skafandr. A když si tak řeknu, kolik máte vrstev na sobě teď, tak já mám jenom tričko. Tak, máte mikinu ještě, takže dvě. No, jednu nebo dvě. Ne dvě dokonce žádné. Takže je nám tady teplo. Skafandr, jich má 15. Každá ta vrstvička má nějaký důležitý úkol, aby chránila astronauta, aby mu vlastně ochránila ve vesmíru, kde je opravdu těžko žít, nebo se tam vlastně nedá žít, tak aby ho ochránila. Tak, česání. Kdyby byl Krtek holka a měl spoustu vlasů, tak je bude mít po celé kosmické lodi a budou vlát na všechny strany. Krtek měl česání velmi rychlý, protože má kolik vlasů? Spočítáme 1, 2, 3. Takže Krtek byl hodně rychle hotový, ale podívejte se, jak tam je před zrcadlem. Nestojí, nesedí na žádné podložce. Je opravdu ve vzduchu. No a svačinka, krmení, jak vidíte, zase ve vzduchu. A nebo se dál Krtek připevnit. Tady ho Andrew Feustel krmí doslova obědem. Vidíte, že takhle je zavařený a vlastně připravený oběd pro astronauty. A teď, jak jsme se dívali původně na ten suchý zip, tak to je ono. Tenhle ten suchý zip se připevnil tady na ty protikusy. Takže takhle bylo možné Krtka přichytit. Pak teda nikam neodlít, mohli jste do něj šťouchnout lžící a zůstal na místě. Ale kdyby nebyl připevněný, takhle jsme do něj strčili, tak by odletěl tím směrem, kam jsme ho strčili, protože je to stav bez tíže, nemá kam spadnout. Jak to říkají rodiče? Sladký až po jídle? Tak jo, můžete si dát v kosmické lodi lentilky, akorát když do ní strčíte, tak si ji musíte pochytat, protože vám samozřejmě odletí. No a pak večer, znáte to sami, rodiče říkají tak a před spaním a po jídle, co? Vyčistit zuby. Takže
i v kosmu, i ve vesmíru se čistí zuby, akorát je tam na konci jedna změna. Nevím, komu z vás rodiče říkají, nepolikej tu pastu, není to zdravý. Tak ve vesmíru to naopak udělat musíte, protože pamatujete, všecko tam lítá. Vyčistíte si zuby a uděláte, vyplivnete to a vaši kolegové astronauti budou říkat, ježiš, co to tady lítá. Nesmíte tam lítat, čili musíte pastu spolknout. No, a jde se spát, že jo? Tak nakoukneme Krtkovi do ložnice, jdeme na to. Tak takhle malinkatá ložnice to je. Žádná postel, jenom prostor asi metr a půl na metr a půl. Takže když jdete ve vesmíru spát, tak vlastně nemusíte hledat ani postel. Dobrou noc. A spíte. Nemusíte si lehnout. Jste ve stavu bez tíže. Jediné, co říkají astronauti, na co si musí zvyknout, že ve stavu bez tíže se zvedají ruce. Vy, když usnete na posteli, tak si akorát přeležíte třeba ruku, ale nezvedne se vám. Zůstane na posteli. Kdežto ve vesmíru to vypadá tak, že usnete, něco se vám hezkého vzdá, vy jste tak dobře vyspalí a najednou už se probouzíte. Ale kdete se. Čí to jsou ruce? Jo, to jsou moje ruce vlastně. Takže říkal třeba Andrew Foerster, že na to si musel zvyknout. Ale jinak ve vesmíru se spí líp než na Zemi, protože vás nic netlačí. Jste ve stavu bez tíže. A stačí vám, že budete spát třeba jenom 6 hodin a ne 8, 9, jako tady na Zemi. Tak a teď máte dva úkoly. Najít Krtka, je tam někde? Ano, správně, máme ho tady. A vidíte, že drží suchým zipem, suchý zip přišel ke slohu a je přichycený na stěně. Nikam nespadne a je mu vlastně jedno, jestli je nahoře nebo dole, jestli kouká nahoru nebo dolů. Ale pak tu máme ještě jednu věc, a to je tahleta kulička. Je to voda. Astronaut vypustil vodu a my si uděláme takový pokus a zatím začněte přemýšlet, můžeme z vody tady na Zemi udělat kuličku, takovouhle krásnou, jako máme tam na tom. Tak kdo říká, že ano? No, moc vás není. Kdo říká, že ne? A hodně se hlásíte. Tak když vyleju vodu, udělám kuličku nebo ne? Tak to zkusíme. Tak, 3, 2, 1. Ne. Voda teče směrem ke středu Země a neudělá kuličku, kdežto ve stavu bez tíže tu kuličku automaticky vytvoří. Takže nedá se nic dělat. Některé pokusy se opravdu mohou udělat jenom na oběžné dráze ve stavu bez tíže. No a než se dostaneme k poslednímu, co jsme ještě nemenovali, už jsme ve stavu bez tíže a na oběžné dráze jedli, pili, to jsme měli tu kuličku, taky jsme tam měli sladkosti, čistili jsme si tam zuby, česali jsme se, ještě jedna věc chybí. Tak tady vidíme Andrewa Foistla, amerického astronauta s přilepeným krtkem a teď jdem na to. Tak, no správně, správně, správně hádáte. Nemluvili jsme ještě o tom, že se tam chodí na záchod, protože 14 dnů nemůžete nejít na záchod. Záchod je vlastně takový vysavač, protože tam všechno lítá, takže tady krtek přistává na svém záchodě, až odklopí prkínko, tak si musí docela dobře a přesně sednout a vysavač musí spustit. Vlastně má takový sáček, který si potom musí sám uklidit, odnést, a to se potom vlastně dá do odpadu na kosmické stanici nebo v raketě nebo v raketoplánu. Takže na záchod se chodí, ale je to ve stavu bez tíže a musí se dát pozor, aby tam opravdu nic nelítalo. Tak, podíváme se asi na poslední obrázek z raketoplánu Endeavour. Tady vidíte zaprvé ten nápis Endeavour, vidíte tady křídlo raketoplánu. Díváme se oknem směrem ven a už si pamatujete, že tady dle je vidět náš modrý vzduch, naše atmosféra. Takže já vám moc děkuju za, cože? Za pozornost, že ne, že ještě nemá být konec. No tak dobře, tak dáme ještě jeden přídavek a to je ten tajný dovětek, protože tohle není 2011, ale to
to je rok 2018. Tadyhle jsou astronauti i kosmonauti, protože tam byli ruští i americký Andrew Forrestal a jsou v kosmické lodi Soyuz. A když se podíváte, Soyuz byl menší, nebo je menší než raketoplán, tak tadyhle v tom čtverečku, tadyhle někdo lítá. To už je stav bez tíže. A já vám ukážu, kdo. Sice tady máme jenom dvojníka, ale je to přesně tenhle krtek, který letěl v loňském roce na palubě rakety Soyuz, na kosmické lodi Soyuz, na oběžnou dráhu a s Andrewem Forrestalem pobýval skoro 7 měsíců na oběžné dráze na mezinárodní kosmické stanici. Tenhle ten je opravdu jenom přesná kopie, ten syn, jak říká Andrew Forrestal, syn tohodle krtka astronauta, tady je máme vedle sebe, než to tohle je originál, ale tohle je kopie, tak ten syn zůstal ve Spojených státech amerických a bydlí v rodině s astronautem Andrewem Forrestalem. Tak, to už je, ale nebo my si ještě uděláme jednu věc. Já už se teď s váma skoro loučím s krtkem a jeho kamarády, ale kdo umí číst, tady je napsáno bonus. Bonus znamená přídavek. A jestli máte po ruce, já vám dám chvílečku, abyste si sehnali propisku, papír a nějakou podložku. Protože na něj budete psát, ale copak normálně. Vy za chvíli ten papír i otočíte. Tak já budu povídat a vy se můžete rozutíkat. Připravte si propisku, jakou máte po ruce, papír a něco pevného, nějakou pevnou podložku. A já tady mám dvě tušky. Jednu normální, kterou píšu, a jednu kosmickou. Ta kosmická je služební propiska amerických astronautů. Tou ti astronauti píšou. Když se tady podíváte, tak tady pravděpodobně vidíte i na dálku suchý zip, protože ve stavu bez tíže byste si ji někam položili, pak byste do ní strčili a už byste ji nenašli. Na mezinárodní kosmické stanici se každý den něco ztrácí, protože se to někam zatoulá. A tahle propiska bude psát i na oběžné dráze. My si to zkusíme. Tak teď vaší propisku, já beru tu normální. Namalujte si, co chcete. Domeček, jdeme na to. Já namaluju domeček, já teda moc malovat neumím, ale kouř z komínu umím. Dáme tam okénka, dáme mu pusinku, dáme mu nožičky a už teda chybí jenom Baba Jaga. Tady namalujeme sluníčko a můžete malovat pořád, pořád, pořád. Podařilo se vám to? Podařilo. Tak. A teď uděláme pokus. Dáme si nový papír nebo si otočte ten, který jste malovali a otočíme si to. A jdeme malovat tou samou propiskou. A jdeme malovat a uděláme takového hada. Takového hada. Pořád malujeme. A za úkol máme ten papír celý pokrýt. A co se stalo, Safra Porte? Najednou to nejde. Vidíte, propiska přestala psát. Protože naše tuška pracuje díky zemské gravitaci. Pracuje jenom směrem dolů. Kdežto, když vezmeme tu kosmickou tušku, která nesmí pracovat podle gravitace, která musí pracovat i ve stavu bez tíže, tak budeme malovat. A teď už malujeme opravdu tuškou, kterou měl Andrew Forrestal na oběžné dráze. A můžeme malovat nahoru pořád a pořád a pořád a pořád. A mohli bychom malovat klidně ještě den, dva, tři, třeba měsíc a třeba rok. Takže stav bez tíže není jiný jenom pro astronauty nebo kosmonauty, ale taky pro psaní třeba na papír. Tak já vám moc děkuju a to já myslím, že už je opravdu všechno. Loučíme se s vámi, jdu vám zamávat a malujte, kreslete, pište básničky, vyrábějte z lega, co vás zaujme, nafoťte a pošlete na www.vědanadoma.cz. Mějte se hezky.